Ahoj, dneska vám ukážu zemi, která je v jihovýchodní Asii trochu přehlížená. A přitom je to jedna z nejúžasnějších a nejkrásnějších zemí, co jsem kdy navštívila. Myanmar. V Myanmaru, nebo taky Barmě, jsem strávila asi 3 týdny a rozhodně to nestačilo, takže tam nutně potřebuji jet znova, abych viděla všechno, co bych chtěla. Ty hlavní místa jsem ale stihla a dokonce jsem se podívala i do bizarního hlavního města, kam normálně skoro nikdo nejezdí. Tak se pohodlně usaďte a jdem se na to podívat. Přiletěla jsem do Mandalay, druhého největšího města. Protože Myanmar je úplně jiný než zbytek jihovýchodní Asie, zažila jsem si tady docela kulturní šok. Všechno mi připadalo takový chaotický. Hned první den jsem se taky náhodou ocitla na místní tržnici, kde evidentně nikdy nikdo neviděl cizince. No byla jsem tady jak Alenka v říči divů. Ještě než se dostaneme k památkám, nasaďte trochu atmosféru města. Netrvalo to dlouho a v Mandalay a Myanmaru celkově se mi nakonec zalíbilo. A to hodně. O nádherný místa totiž v téhle zemi rozhodně není nouze. Uprostřed města je velký zalesněný čtverec 2x2 kilometry, obehnaný hradbama a vodním příkopem. V jeho centru stojí královský palác. Cizinci se k paláci dostanou jenom jedním vchodem na východní straně hradeb. Místní vám budou nabízet mototaxi od vchodu k budově paláce, ale je to úplně zbytečný, protože tam dojdete za 10 minut. Většina paláce je replika, protože původní stavby byly zničeny. Určitě stojí za to vylízt na malou rozhlednu, odkud je skvělý výhled na celý palácový komplex. Dalším místem, který si nesmíte nechat ujít, je Mandalay Hill. Kopec, ze kterého máte celé město jako na dlani. Spousta taxikářů vám bude nabízet odvoz až nahoru, ale dá se tam vyjít pěšky po schodech a úplně nahoře jsou i eskalátory. Cesta nahoru navíc vede různýma chrámama a svatyněma. Ze zhora je pak skvěle vidět, jak je Mandalay zelený město. Mandalay Hill je taky oblíbený místo pro západ slunce. A možná se s váma dají do řeči místní studenti, co si sem chodí procvičovat angličtinu na turistech. Kousek od Mandalay Hill pak najdete jedno z nejhezčích míst v Mandalay, a tím je Kutotská pagoda. Uprostřed je velká zlatá stupa a kolem ní jsou řady bílých svatyň, které ukrývají největší knihu na světě. V každý z nich je totiž velká kamenná deska popsaná z obou stran. Dohromady jich je 729. Takhle to celý vypadá. No a poblíž je taky tenhle starý klášter, který byl dřív součástí královského paláce. Vedle něj je pak ještě jeden velký klášter. Mým oblíbeným zážitkem z Mandalay bylo, když jsem náhodou procházela kolem místní školy, kde si zrovna rodiče na skútrech vyzvedávali svoje děti. Všichni ze mě byli asi tak vykulení jako já z nich a skoro všichni mě zdravili. Před tou školou jsem si taky koupila šejk z dračího ovoce za 7 korun. V Mandalay najdete jednu ulici, kde je spousta dílen na zpracování zlatých lístků. Těma se pak polepují sochy budů po celé zemi.
Byla jsem taky na loutkovém představení, protože loutky mají v Myanmaru velkou tradici. Mandalay má i nějaká předměstí, co stojí za návštěvu. Jedním z nich je Amarapura. Dostanete se tam buď místním autobusem nebo tuktukem. Tuktuky a taxi si můžete objednat i přes aplikaci Grab, což je asijská verze Uberu. Tady se mimochodem hrál Chinlown, barmský sport. V Amarapuře ale hlavně najdete Yubain Bridge, nejdelší a nejstarší týkový most na světě. Chodí se procházet spousta místních i turistů. Nejčastěji při západu slunce. Taky ještě doporučuji podívat se do Mingunu vzdáleného 11 km po řece. Nejjednodušší je dojet tam lodí. Jak se nastupuje v Myanmaru na loď? Asi tak, že přelezete poprkně přes dalších 10 lodí. Loď, která vozí turisty z Mandalay do Mingunu, jezdí jenom jednou denně v 9 ráno a vrací se ve 12. A co je teda tak zajímavého na Mingunu? Především tady stojí tahle bílá pagoda, jejíž jméno doteďka neumím vyslovit, ale je to podle mě asi ta nejhezčí stavba v celé jihovýchodní Asii. Potom je tady taky obrovská nedokončená Mingunská pagoda, která měla být největší na světě. Podle věžby by ale po jejím dokončením údajně zemřel král, který ji nechal postavit, takže byla její stavba nakonec zastavená. O kousek dál si zase můžete prohlídnout zvon, který byl donedávna největším na světě. Taky se do něj dá rovnou vlízt. Z Mandalay jsem pokračovala do malého města Kolo, odkud jsem měla v plánu jít s dalšíma lidma třídenní trek k jezeru Inle, ale kvůli dešti jsme se rozhodli vyjít o den později a mezi tím jsme si udělali výlet do nedalekého města Pindája. Pindáje je známá hlavně pro svoji jeskyni, ve které se ukrývá přes 8000 soch Buddhů. Většina z nich byla někým darovaná. Taky jsme se prošli kolem jezera a podívat se, jak se ručně vyrábí barmský papírový slunečníky. Úplně jednoduše to nevypadá. Třídenní trek z Kolo k jezeru Inle je v Myanmaru oblíbenou aktivitou cestovatelů a musím říct, že to byl jeden z nejhezčích zážitků nejen v Myanmaru, ale i v Asii celkově. 3 dny jdete s průvodcem touhle kouzelnou krajinou, kde se pasou buvoly a pěstuje kde co. Spíte v místních vesnicích nebo v klášteře, kde vám uvaří místní a nakonec celou túru zakončíte projížďkou lodí právě přes jezero Inle. Celá trasa má asi 60 km a těch 20 km denně se dá docela v pohodě zvládnout, pokud jste zvyklí aspoň malinko chodit. Z tohohle treku už jsem loni dělala krátký video, takže kdybyste se chtěli mrknout, odkaz na vás vyskočí tady vpravo nahoře, nebo ho potom najdete v popisku videa. Tohle je Nang Shui, město u jezera Inle, kde se většina lidí ubytuje. My jsme si tady ze všeho nejdřív dopřáli zasloužený odpočinek po všem tom chození.
Většina lidí si zaplatí projížďku po jezeře, při který vám ukážou místní vesnice a zahrady na vodě, rybáře stojící na jedné noze a tak dál. My už jsme toho viděli docela dost, když jsme jezero přejížděli hned po dokončení treku, takže jsme si teď okolí projeli na kole. A nakonec jsme to taky zakončili krátkým převozem přes jezero. No a taky jsme si zkusili vařit místní jídlo. Tady je název restaurace, kde jsme se přihlásili na kurz vaření. Majitelé jsou hrozně milí lidi a jejich jídlo je úžasný. Nejdřív jsme nakoupili potraviny na místním trhu a pak nás odvezli k sobě domů, kde jsme v jejich venkovní kuchyni společně připravovali několik jídel. Dýňový kary a tofu kary a několik různých salátů. Vaří se tady hodně ze zeleniny a všechno bylo bez masa. A hrozně dobrý. No a tady už jsme v Baganu. Je to jedno z těch míst, kam jezdí každej, ale když sem přijedete, tak pochopíte proč. Je to starodávné město, který ale vlastně moc jako město nevypadá. Většinu Baganu tvoří rozlehlá pláň, která je posetá 2000 pagod a chrámů. Dřív jich tu bylo až 10 000. Bagan můžete objevovat na skútrech nebo na kole. Když se rozhodnete pro kolo, buďte připraveni na to, že v Baganu je opravdu horko a málo stínu. Dávám vám sem jména některých hlavních chrámů, který jsme viděli, ale berte to spíš jako inspiraci, než jako seznam toho, co musíte vidět. Chrámy jsou tu vážně všude, takže můžete jenom tak jezdit a vybírat si, u kterých zastavíte. Hodně z nich ani jméno nemá, jenom číslo. Některý jsou hezky opravený a natřený, jiný už se rozpadají. Pokud budete prozkoumávat opuštěný chrámy, dávejte si pozor na hady, kteří tam často hnízdí. Žije tu kobra královská a jiný nebezpečný hadi. Při příjezdu do Baganu musíte zaplatit poplatek 25 000 čatů na 3 dny. Bagan je úplně nejhezčí při západu a východu slunce, a to hlavně když máte výhled na okolní pagody. Dřív jste mohli vylízt na střechu skoro každého chrámu a mít Bagan jako na dlani. Dneska už to ale neplatí, protože vláda nechala zavřít skoro všechny přístupy na střechy. Pár jich je ještě otevřených a s trochou štěstí je najdete. Nebo se zkuste ptát místních. Při východu slunce se taky nad Baganem vznáší horkovzdušní balony, ale jenom od října do dubna. Já byla v Myanmaru v září, takže v mém videu žádný balony neuvidíte. Až vás chrámy přestanou bavit, můžete si v Baganu udělat projížďku lodí po řece. Třeba při západu slunce. Nebo se jděte podívat na tržnici v Nayangju. Taky se můžete vydat na nedalekou horu Mount Popa, což je vyhaslá sopka. Výhledy z ní jsou pěkný, ale je trochu problém, že tady žije velká spousta opic, který dělají na schodech hrozný svinčík. A protože se jedná o náboženské místo, musíte v tom svinčíku chodit bosy. A tohle je hlavní město Naypidu, který je úplně jiný než ostatní hlavní města. Nic tam totiž není a nikdo tam nejezdí. Vlastně tam ani skoro nikdo nebydlí. Nemám z něj moc záběru, protože jsem tam byla jenom jeden den a většinu města viděla ze sedadla skútru. Můžu ale s jistotou říct, že skoro celý Naypidu vypadá takhle. Široký prázdný silnice a skoro žádný lidi. Město bylo od základu uměle vytvořený a je hlavním městem teprve od roku 2005. Něco tam ale přece jenom najdete. National Landmark Garden,
což je park, kde jsou uděleny miniatury všech zajímavých míst a památek v Myanmaru. Takhle vypadají miniverze míst, které už se v tomhle videu objevily. Mandalay Hill, Královský palác v Mandalay, Bagan, Mount Popa, jezero Inle a Pindaya. O Švedagonské pagodě ještě bude řeč. Kdybyste chtěli o tomhle bizarním hlavním městě vědět víc, tak v popisku videa je odkaz na můj článek na blogu. Mojí poslední zastávkou byl Yangon. Yangon je největší město v Myanmaru a bývalý hlavní město. Je tu docela blázinec a asi jediné, co vám o Yangonu můžu říct, je to, že je to prostě velké město, kde se místí starý rozpadající se budovy s moderními nákupními centry. Největší atrakcí v Yangonu je Shwedagon, což je nejdůležitější chrám v celém Myanmaru. Jeho vnitřek vám neukážu, protože jsem byla v Myanmaru poslední den a docházela mi hotovost, takže jsem si nekupovala vstupný. Takže tady aspoň jeho okolí. Nedaleko je i tenhle park, který by byl docela pěkný, nebýt těch odpadků a toho, že byl zrovna dost rozkopaný. Jestli vám ale můžu na závěr něco fakt doporučit, tak je to okružní jízda vlakem po Yangonu. Koupíte si jízdenku jenom za 200 čatů a můžete nasednout na tenhle vlak, který za 3 hodiny projede Yangon kolem dokola. Není to ale žádná vyhlídková jízda. Tenhle zážitek totiž spočívá v tom, co se odehrává uvnitř vlaku. Je to zajímavý pohled do života místních lidí, protože v tom vlaku se pořád něco děje. Různí obchodníci pořád chodí sem a tam a prodávají nejenom jídlo, ale taky třeba betel. Tahle prodavačka připravuje tofu se zelím, který si objednala paní vedle mě. To jsem ještě netušila, že jednu porci kupuje i pro mě. Ano, slyšíte dobře, dostala jsem oběd zadarmo, prostě jenom tak. No a v jednu chvíli ten vlak prostě zastaví přímo uprostřed tržnice. Můžete klidně vystoupit a dál pokračovat až příštím vlakem. Dojeli jsme do cílové stanice a je na čase se s Myanmarem rozloučit. Já doufám, že se vám Myanmar líbil aspoň z poloviny tak jako mě. A jestli tam plánujete jet, tak určitě zkoukněte i moje předchozí video s věcma, který byste o téhle zemi určitě měli vědět. Teď už zbývá vám jenom říct, ať mi dáte palec nahoru a odběr a tohle dlouhý video může skončit. Tak čau.